Postaviť chtěl bych pro tebe. Raz ma nebe. Tak sa nepráďaj. Jako ta víla, nemyslí vůbec na sebe. Vie, čo má kameru? Ešte prosím nejaké ksikové brucho. Zkrátka musí žít do nebe. A šťastná byla ráj, kde jsou jen andělé. Ty jsi takový kvítek na zemi tam život není lehký. Vím, že tě vůbec ani nebaví. Schody do nebe, wow. Zkrátka budou jen pro tebe. Abys tam žila a šťastná byla v ráji, kde jsou jen andělé. Souhra Felix Slováček, který je dlouhá léta doprovází na mých koncertech v zahraničí i doma. Škoda, že Felix není tady mezi náma, ale fouká mu to dobře. Felixi, jenom foukni. Felix, ideš! Přihlaš? Ty jsi takový kvítek šechtý. Ja som myslel, že ideš byť. Nechci to nechále. Že keby vedel, co ten kvítek stojí. Postavím schody do nebe. Zkrátka budou jen pro tebe. Abys tam žila a šťastná byla v ráji, kde jsou jen andělé. Neviem, či mi to chýbalo. Abys tam byla a šťastná byla v ráji, kde jsou jen andělé. Juri, vieme aj nejakú na želanie spraviť? Ideš! Superstar, ideš! Ideš! Natočil, veďte! Dođu! Spieva to koň? Ja to slušili. Určite to spieva Kajnko. Určite. Ale je to nejaký obraz. Ja som myslel, že keď dojde z tých dolomítov, že už ma nič neprekvapí. Živil som sa. Všetko som ešte nevidel. Sa mi nevybaví. Ja viem, dívka z obrazu. Áno. Ale text, to už som to je 20 rokov minimálne späť. Bude la la la? Bude la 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 a akože... Aby stačila pointa. Keď je to raz na želanie. Ale to bude aspoň začiatok. Ale to, ja to nemám nahraté na tomto, ale nevadí, aspoň... si moc náročná. Tichučko. Pomôž mu aj. Kolikrát jsem stál před tím kránkem, kde mě žál i mráz.
myšlenkách jsem kráčel starým zámkem, jenom já a čas. Je to tak? Kolikrát, kdy slunce vlídno zařvátla, po každé mě krásna dívčí tvář zmátla. A už to dál slova nevím. Právě teda znání. No, ale vy to znáte líp než Ja viem, že mi to bolo Ideš, Ajka, ideš. ale nemohol som odolať k tomu pokušeniu. Vlastne to To, čo dneska náhodou. to, Tak ako, ja viem, že keby som